což by každý chtěl. Už s ní vyslovili nějakou reklamu na ten přístup. Když máte volný čas, dajte se podívat do své vlastní židě. Nie, ono je to veľmi, už to teraz neobhájim, dobre, ale je to veľmi príjemná hra, ja. V poriadku. Bez ohľadu na to, toto im predalo 7... To sú nie gastroenterológovia, to čo sú títo ľudia? To sú... Špecializovaná firma. Áno, to je špecializovaná firma. My možná prodáme, možná to běžná věc, víš, jako možná prodáme běžnou elektroniku. Dobre, len si to poďme popísať. Podľa mňa to malo mať nejakú... Jak vypočáš opravdu? Sekundu, poďme si popísať ten výrobok, čiže má to asi koľko? 3 metre? Má to v sebe kameru, HD kameru, hej, má to v sebe lampičku, aby bolo vidno, hej, že to svítí. A čo to vie? Vie to, ono to myslím, že vie nafúkovať. Áno, ono to vie, smejte sa, ale mám to za sebou. Ono to vie nafúknuť to črevo, aby vám to vedelo ísť ďalej v dobrú chuť. Čiže ono vám to vie nafúkať, má to kameru, má to lampičku a vyzerá to jak fakt nepekný had. Ale toto je domáci, to znamená, že to už nejako asi... Počkaj, a dá sa to pozrieť doma na monitore tým pádom, ne? Akože celé, vlastne. Pripojiteľné asi na monitor. Na mobilu normálne. Na televízii. Je nám to jasné, si myslím? Daj se s tou Počné, já mám ozdobný rámečku tý rodiny. Ale to je také, že to je celá rodina. Jasné, že kde zbyl? A ptáčiť, nebudu říkať, to je v prdeli. Krásne uzavrieme tento večer, si myslím. Že nebude však na kameru. Neviem, čo chlapci v tomto momente robia. Možno to na niektorom z nich chcú ukázať. Každopádne povedzte, keď ste pripravení, aby sme mohli zavolať ich dvoch. A ja si myslím, že asi aj... Môžeme? Čiže môžeme zavolať Keniu a Juraja. Poprosím, aby prišli na pódium. Ja si osobne myslím, že máme za sebou celkom taký príjemný večer. Aj nám tu pršalo, aj nám tu pomaly snežilo, alebo čo, ale ste skvelí, že ste tu s nami vydržali. Ja si myslím, že všetci sa to vážia. Všetci z hercov aj z kapiel. Dámy, ale otázočka už klasického typu. Slyšeli Keňo alebo Ďuro něco? Hlavně nevadí, že vám mě opíráte na ty cigary. Ani vy nepořádně, to buďte velmi rádi. Poprosím vás teda, poďte späť, vy sa to asi od kamarátov dozviete. Chalani, vy ste prišli reklamovať nejaký tovar, hej? Spoločne, lebo spolu bývate. Takže asi je to normálna služba. Spolu bývate, čiže spolu ste to asi aj kúpili a tým pádom spoločne to prídete reklamovať predajcom, hej? Je to jasné. Dobre? Mali by chlapci minimálne dnešný deň alebo do polnoci prísť na to, čo to je. Hlavne sa nepohádajme my dvaja. Ono by bolo ideálne, keby ste sa dohodli možno pravidlá, že raz sa spýta jeden, raz druhý. To neplatí, to nebude. Ne, my si uděláme chlapa ženská, zeptá se jenom on. No, já jsem mu to velmi chtěl. Co tam pije za kulisí, si pije pořád takový. Predajci prídu až neskôr? Asi áno. Dobre, čiže chalani, vyzerá to tak, že prídete do prázdneho obchodu a postupne sa to tam asi naplní ľuďmi. Dámy a páni, začína sa historicky prvá československá reklamace. Nikdo tady není rabuj. Vole, to je spadá. Tak to je fakt 7 trpasných. To je skladrá atura, ty. Prosím vás, kto je vedúci? Já jsem figurant. Máte tu vedúceho? Vedúci. Smeny. Jestli máte vedoucího, se ptá.
stará moje žena. Jasně, Karličku, tady potřebuje s váma mluvit pán. Vy jste Karlíček? A jsem teď indisponován. Indy, to je ten herec, vole, Indy Jones, vole. Indy Jones. Vy přijďte jindy. Tak jo, pojď do prdele, vole. Prečo pijete plasovku rozpoložen? Mám tady zástupce. Já hlastám taky, já to nejsem práce, ty vole. Franta Vento. Franta, To vyzerá triezvy. A dobrý den, a Zundák. Já jsem tady taky, Reklamujete něco? no ne, jdu na víře, kdo je tady, já mám takovou firmu ze Švédska, my se musíme takový, a já jsem slyšel, že vy prej, jako, tak se mám, jestli byste z toho neudělali teda jak jste chtěli. Jestli by se vám to líbilo. Já jsem tam přišel nějakou. Já jsem jenom obchodník. Já jim na víři. Samozřejmě. Tady máme i zvukovku takovou. Flétna, no, vidím flétnu. Flétna, no. No a tohle to je samozřejmě jenom, to je jenom takový jako pocito, je to takový pocitový jako. Já to tady nabížím, jste šéf? Ano, no, takže by se vám to mohlo hodit do firmy, jakože jenom to takhle to můžete jako, jo. Ať jim ukážu jako směr, jo? Já jsem úplně vybavený, úplně. Já tohle všechno mám. Tamburínu ne. Promiňte. Máte si to, Dobrý den. Zkusím to takhle, dobrý den. My jsme přišli tady, my jsme si koupili takovou věc. Dohromady jste si to koupili jedno? je to jedna věc. Ano, jedna věc, já jsem mu to jako dárek. Tak někdy to tady lidi dělávají, že si to kupují jako dárky, no ale... No, Oni to donesou, No, položil, vás nebo to? nemluv o mně, vole, furt. on to tu věc Ano. položil Položil, no. a potom si... A potom jsme si říkali, že to je škoda, že to není hranatý. Že se nám to nevejde. Že to ani není také prítulné. Ano. My jsme to zkoušeli oba dva, i pes, i kočka. Ale vás to dát nebudu asi. Tady je chvíli, ne, třeba tady pan dělník, prosím vás. Vezmete se. Jak blíže i gurma. No vy sa sa To jde do prdele, vole. No dobre. Hele, není to prítulné a keď som do toho z celej sily kopol, já to chytil, keď ja to chytil, mám potom strašně moc ženy. Jste si uměli ruky potom, hej? No to jo. Nebo A ne? ještě stále. čo stále? Stále zle. Hněde. Ne, stále proti, nebo ne? Hnědé. Velmi hněde. Úplne hnědé. Tak si treba umýť viac. Treba si dvakrát umýť ruky. Alebo 3. Stále je hněde. Stále je hnědé. Tak stále si treba umývať A ruky. keď je hnědý všade. Všade. Ale Na jedolca. ale si by vadí máme vejít. Ale si by vadí. Takhle, môže to byť aj vo vani, ale je to... Vyskúšame. Když jsme se rád doprdali tu hru, když se ani to dáme. Ale si to musí zapnúť. Je tak ja to na sebe. A jo. Prepačte, hovoril niekto do prdele? No, Teda ty si mi ukazoval. říkám ti, že mluvíš o domácnosti. Chlapčekovi, já jsem strašně rád, že jste si přišli, že jste dali dárček. Keď si máte handličky na čistění. Vláda. No, je to ta PlayStationová verze, že jste si koupili tuhle? PlayStation jste si koupili. Jo, takže jste jako by spíš na hraní jste to chtěli. No. Já myslím, že už to bylo uhodné. Syntetická handlička. Dětskú veľkosť, hej? A vy jste si koupili, vy jste to měli s tím balíčkem, jak tam byl ten Mortal Rectal 2, to a teď my máme víc tady druhů. Ale jsme chceli ten velký. Tak ne, tak PlayStationovej ne, vy jste chtěli ten veliký. My jasně už máme místo, My jsme chceli ten, počkaj teraz. Galíšky, pánové chtějí reklamovat Jumbo. Jasně, reklamujeme Jumbo. My jsme chtěli větší, Mega Jumbo. V žiadnom prípade by som Mega
okamžite dá premietať na meotár. Ty vole, jestli nevíš, je meota, tak jsme v prdeli. Premietačka. Ako sa tam My dostala v tá Praze máme vidlička? meotár, vy ho tam nemáte, my máme Impepelova meotár. Vidlička. Ako sa tam dostala vidlička? A to udělala voda? Sa tam dostala vidlička. No tak to ja neviem, to musíte vedieť, hádam vy, ja No neviem. jasně, tam se dostala vidlička, takže mi upadá jasemice kanou. Ale vy jste si jinak čakali? Ja som v tejto firme figurant, úplne som rozšukaný, ale tak toto je kladce kamaráde. To mňa nedostaneš. Promiň, ty hraješ nějakou hru od F. Já jsem v této filme figurant na fetovaný nebo co? F. A vie, V pořádku. v tom je vidlička. Je v tom vidlička. V tom veľkom je vidlička. To si... Tak No v je, základní výbavě vidlička není, ale. ale tak, Môžem ju tam dať? no, tak Počkej, já tě rozbalím, já to rozbalím. rovno si tam dajte celý Chceš tam príbor. vidličku, vole. Je hnedá, tá vidlička je. Ešte nie. Dajte si tam rovno celý príbor. A umývačka. No, tak by som to nenazýval. Na čištenie máme handričku. Vidlička. Můžu se vás zeptat, co jste přišli jako? Co jsi to koupil, ty vole? Veď ty si to chcel kúpiť. Já jsem to chtěl, ty jsi to koupil, vole. Já jsem to koupil, co jsem chtěl. Promiňte, nemáte narozeniny. Mám to šál, elektrika. Taková pozornost. Děkuju. Ide z toho elektrika. Tak to je jasný, to bude lux. Nebo něco jiného, nebo želvička. Televize to Kýve bude. sa to. Aha. Ako? Proč se ptáš, koho jsi to kejve, to pak se něco kejve sledčený? Podľa zákrut. Počkaj teraz, veci. Podle zákonu? Podľa zákrut sa to kýve. Podľa zákrut. Podľa zatáček. Ale je to vztek, je to v elektrike a podľa zákrut sa to kýve. Ano, máš asi takovou dlouhou prodlužovačku, ty vole. Dobře. No, Je to aj na baterku. keď chceš. Dá sa aj taká urobiť. To si nechte. To je ako dezert. To je na trénink. Toto nie je zvukovka. Ale, počkej. Já si myslím, vole, že jsme ve skrytý kameře, vole. Ja sa zdá, My jsme že si koupili lampičku, vole. ona je veľmi skrytá. Je to nejaká úplná chujovina. Helejte, co? Helejte, Slováci jsou tady hosti, proto ať to on na on. Poď sem, Geďa, potrebujem ťa. Ano, ano. Máte časté problémy, veľmi sa pozorujete, preto ste si to kúpili. Jak se pozor, zrcadlo, vole, nebo co jsi si koupil? Hřeben, vole. Ale toto je zrkadlo, ktorým vidieť dovnútra. Kolonoskopii jsme si koupili. Jasne, ja ťa vám to To není hociaká. Konkrétně. Brosková kolonoskopie. Jahodová. Hodně dobře. A tak se tam potom baví. čokoládová. Čokoládová je vždy. Niekedy kakaová, Snad niekedy... nechcete říct, že jsem měl Fidelku v zadku. Jo? Pomenuj, čo to je? Ja ti pomôžem. Keď si to ty kúpil, tak to je asi... Tak to je asi dobrý. A drahý. Ty si to kúpil, nešiel si na to, ale si to kúpil ty. Čiže to je... Moja. Kde ju máš? Promiňte, pane, my se poradíme. Moja, to znamená, že uhádol. Ale hovno, vole, já nevím, která to je. Je to... To je jedna jediná. Já nevím. Třeba nějaká má třeba háčky na sobě, no, co já jsem
Protože si snažil určitě, ale že, rozumíš mi, jako, že to nebylo... Toto je, ty vole, že to je takhle, to musíme uhodnout, jaká to je takhle, dobře, zkusím to dát, no. Pak říkáš ty, je to příjemná koloniska. Vy jste si to dělali, to ne? Je to naša vzájomná. Ste blízko. Kde ju používate? Je to obojstranná. To je vždy námes, že bych jako stále takhle každý by měl svoji obrazovku. Dobre to tam máš, ty vole. Ty zbavíš. Tak to padá jako... Kde ji používáte? Já som kolonoskopia a ja idem do... To není možný zkusto to, ale... To je dobrá otázka, čo tam vítaš, že kde to používate? Kde? Když nás nikdo nevidí, vole. A to je? Místo. Místo? No. Doma. No. Doma, Ďuraj! Domácí! Hra, kde prvý